Ahoj, jmenuji se Michaela Horvátová, je mi 14 let, jsem z Ostravy. Mezi mé záliby patří modeling, fotomodeling, tanec, jízda na količkových bruslích a dramatický kroužek. Mezi mé vlastnosti patří tvrdohlavost, spolehlivost, chtěla bych vystudovat hotelovou školu a taky bych se chtěla v tomto oboru v budoucnu uplatnit. Ve volné disciplíně vystoupím s romským tancem. Pokud se vám líbím, tak mi určitě pošlete svůj hlas. Jsem číslo 5.